Hezký den. Máme pro vás zprávy ze Zlínského kraje. 19. zasedání zastupitelstva bylo věnované výstavbě nové nemocnice. Po několikahodinové diskuzi však hlasování odložili. Zastupitelé Zlínského kraje o výstavbě nové krajské nemocnice v Malenovicích nerozhodli. Koalice totiž není v otázce investice za 8 miliard jednotná. Proto bylo hlasování odloženo na další zasedání. Poté, co se schválilo navýšení dopravní obslužnosti v 10 letech o 6 miliard, tak jsem se toho hrozně lekl, protože na obě dvě investice si myslím, že ten Zlínský kraj současně nemá. A protože tu dopravní obslužnost teďka nedokážeme jednorázově zastavit, tak se domnívám, že musíme před tím rozhodnutím o výstavbě nové nemocnice trošičku popřemýšlet. Zvolnit, zpomalit a znova to rozmyslet. Vládnoucí koalice má sice v 45 členem zastupitelstvu 29 křesel. Podporu výstavbě ale deklarovalo jen 12 lidovců, 6 členů hnutí Starostové a nezávislí a 2 zástupci opozičního SPD. Výtky k projektu mají i zbylé koaliční strany. Mně se vlastně nelíbí hlavně to, jak se tlačí příliš na pilu, jo? Že se vytváří dojem, že musí se prosadit jedině výstavba nové nemocnice a nebere se na názor nás z opozice vlastně nějaký názor. Mě vadí to, že by mělo dojít k fúzi všech tří nemocnic, mě vadí především to, že nevidíme, co bude s krajským rozpočtem po roce 2025 a nejsme schopni vyhodnotit ekonomická rizika, o kterých jsme se tady bavili. Kraj chce dát na novou nemocnici 4 miliardy, nemocnice miliardu a na 3 miliardy si chce kraj vzít úvěr, který se bude ve výši asi 200 milionů korun ročně splácet z nájmu, který bude nemocnice platit kraji. Finance má čerpat nejen ze zdravotnických výkonů, ale i z provozu restaurace, parkování a dalších služeb. Jestliže tady je možnost postavit skutečně novou nemocnici, určitě se shodneme na tom, že je lepší, a kdyby byla i dražší ta varianta, tak je lepší vystavit novou moderní nemocnici, která bude splňovat standardy 21. století. Zda návrhy na novou krajskou nemocnici zůstanou jen na papíře, se bude diskutovat na dalším zasedání. To se uskuteční až 17. června. Zlínský kraj ocenil sportovce roku 2018. Absolutním vítězem se stal hokejista Michal Jordán. 17. ročník ankety Sportovec Zlínského kraje přinesl celkem 3 týmy a 22 jednotlivců, kteří nejen za loňský rok, ale také během celé své kariéry sbírají úspěchy u nás i v zahraničí. Důkazem toho, že byl rok 2018 úspěšný, jsou nominace, ve kterých se objevil mistr světa, Evropy či České republiky. Dneska u těch sportovců, nejenom těch, kteří vyhráli, ale i těch, kteří byli nominovaní, jsme viděli, že opravdu každý z nich posunul nejenom svoji laťku, ale i tu laťku obecnou o hodně dál. Takže proto si myslím, že takovéto ankety jsou hodně důležité. Vyhlášení v prostorách Kongresového centra ve Zlíně proběhlo hned v několika kategoriích. Nejúspěšnějším sportovcem do 18 let se stal veslař Radim Hladík. Další ocenění si odnesla Zuzana Atarsia za trenérskou činnost a cenu hejtmana Zlínského kraje si převzala dálková plavkyně Abedžalí Bernardová. Ten celý večer je krásný, je to vždycky něco speciálního být nějakým způsobem oceněný, takže je to velký dík jakoby samozřejmě těm, kteří mě ocenili Zlínskému kraji a zároveň velký díky zakladateli toho mého oddílu Šričin Majovi, který mě vlastně inspiroval k tomu, abych překonávala ty hranice, abych je zjišťovala, takže bez toho by jsem tady nebyla. Mezi další oceněné patří například také alpský lyžař Patrik Hetmer, který se stal nejúspěšnějším handicapovaným sportovcem. Absolutním vítězem se stal hokejista Michal Jordán, jehož cenu převzal syn. Ceny slavnostně předali zástupci Zlínského kraje, včetně hejtmana Jiřího Čunka. Sport je dneska nejenom výborným tahákem pro nás diváky, ale je velkou motivací pro mladé lidi a nebo pro všechny lidi, abychom následovali toho příkladu. Slavnostní večer oživilo vystoupení tanečního klubu Fortuna Zlín a vítězů Star Dance Jiřího Dvořáka a Lenky Nory Návorkové. 31. března skončila silničářům zimní pohotovost. V každém okrese však zůstává k dispozici ještě několik sypačů pro případ, že se zima ještě na chvíli vrátí. Na sklonku minulého roku ani letos zatím nedošlo k žádnému kalamitnímu stavu či dlouhodobé uzavírce cest z důvodu nesjízdnosti. Proto hodnotí silničáři ze Zlínského kraje zimu pozitivně. To se však nedá říci o nákladech, které si toto období vyžádalo. Ty náklady dosáhly asi 110 milionů, což je zhruba o 20 milionů více, než si alokujeme pro tyto práce a než je vlastně ten průměr posledních asi 6 let.
Přestože silničářům období nepřetržité zimní pohotovosti skončilo, budou stále pro mimořádné situace k zastižení. Pro případ, že by se ještě objevilo sněžení, zůstává v každém okrese k dispozici ještě několik sypačů s radlicemi. Většina vozů je už přestavěna tak, aby mohly zvládat letní práce. Ty první práce, které začaly v březnu, tak je vlastně úklid jednak krajnic od posypového materiálu, ale samozřejmě je hodně nepořádků v příkopách a na krajích vozovek, takže my do toho dáváme zhruba 5 milionů korun do toho jarního úklidu a pozbírají se stovky pytlů nepořádku, který zůstává po zimním období. Pracovníci správy a údržby silnic zahájili také lokální opravy výtluků. Od začátku dubna drží rovněž letní pohotovost za účelem zajištění bezpečnosti silničního provozu, zejména po dopravních nehodách či živelných pohromách. Nová inscenace Městského divadla ve Zlíně vás přenese do třídy New Yorkské večerní školy pro přistěhovalce. V hlavních rolích zde uvidíte Luďka Randára a Rostislava Marka. Poslední premiérou 73. sezóny v Městském divadle Zlín je lingvistická komedie Pan Kaplan má stále třídu rád. Komedie je postavena na lidském laskavém humoru, který vychází z nedorozumění v jazyce. Inscenace také zároveň otevírá aktuální téma přistěhovalectví a ukazuje na náročnou práci pedagogů. My jsme se tam snažili dostat i takový jako příběhovější vztah Kaplana s profesorem Parkhillem. Díky tomu se nám tam dostala celá taková jako snová linka, která tematizuje i třeba vyhoření lidí, kteří s velkou láskou pečují o jazyk. Mnohdy jsou to pěkní raplové, ale myslí to dobře s námi, s tím jazykem, celkově jako s kultivací společnosti. Role učitele Parkhilla se ujal Luděk Randár. Ten jakožto lingvista sice pedagogickou práci miluje, ale ubíjí ho, když nevede ke kýženým výsledkům. Ta moje postava není až tak zajímavá jako všechny postavy kolem, protože já mluvím česky, kdežto postavy kolem dokáží prostě divákům zpřístupnit ty krásné zkomoleniny, o kterých ta hra je vlastně. Je to, pojmenovali jsme si to lingvistická komedie, čili je to hra s jazykem. S překladem si pohrál Antonín Přidal, jehož humor skvěle doplnil Rostislav Marek, který vzal roli Kaplana hned za svou. Diváci se mohli těšit na směť nových slov, které splétá do všemožných i nemožných souvětí. Když já tak přemýšlím kolem sebe, tak já se dívám a vidím, že jsou taková mezi lidma perla. Já jsem superlativní perla a koukám na to, kam ten svět pěje. A koukám, že má každý nervy v kyblech. Mezi další frekventanty večerní školy patří například Gustav Řezníček, Josef Koller, Zdeněk Lambor, Marie Vančurová a Jana Tomečková. Profesorský sbor doplňuje Helena Čermáková a Stanislav Vala. Ve Zlíně byl na sobotu přichystán program pro všechny milovníky motorových vozidel. Díky třetímu ročníku výstavy Czech Drive byly nablízkané automobily i motocykly k vidění na náměstí Míru, v Parku Svobody i v obchodním a zábavním centru Zlaté jablko. V centru krajského města se již po třetí uskutečnil svátek všech motoristů, tedy výstava automobilů a motocyklů Czech Drive. Výstava vzniká pod taktovkou zkušených organizátorů z barům Czech Rally Zlín. Příznivci motorismu tuto výstavu přijali za svou a celkový zájem veřejnosti předčil očekávání. Probíhá tady výstava automobilů a motocyklů s názvem Czech Drive. Ten název je všeobecný hlavně kvůli tomu, protože ono to není jenom o těch autech a motorkách, ale je to vše možném tak, aby to zaujímalo celou rodinu. Je tady spousta zábavy pro samotné děti. Rozlehlý park kolem zámku po roce opět obsadili vypolírované automobily a motocykly, mezi kterými byli i historičtí veteráni. K vidění tak byla například replika prvního známého motocyklu z roku 1868. Jako základ této motorky bylo použito kolo. Namísto šlapání jezdce poháněl parní motor. Zvlášť velkou radost nám udělalo to, že opět pan Samohil dal část své sbírky, která je postavená na vozech Bugatti. A pak tady máme, a v tom jsme velmi silní, a to je rally, tak tady máme spoustu rallyových speciálů, a to ať už soudobých nebo historických, no a pak samozřejmě spousta různých prototypů elektrických vozidel a dalších. V parku byl připraven také bohatý zábavný a kulturní program pro malé i velké. Naplánovány byly autogramiády, rozhovory s jezdci barům Czech Rally a hudební vystoupení. Pro nejmladší návštěvníky byla přichystána lezecká stěna či skákací hrad. Doprovodný program ten začínal už v tom obchodním centru Zlaté jablko, kdy jsme měli týden před tou akcí takovou malinkou ochutnávku.
No a pak je ta samotná akce, výstava, u toho je spousta různých zábav pro děti, no a večer bude afterparty. Na prostranství před Zlínskou radnicí svou činnost předvedly části složek integrovaného záchranného systému. Ukázky spolupráce hasičů a záchranářů zdravotnické záchranné služby průběžně doplňovala výuka první pomoci pro veřejnost a ukázky vybavení. Děkuji vám, že jste sledovali magazín ze Zlínského kraje a přeji vám krásné jarní dny.